Tak. Tak, to je lepší. Za poslední dobu se na startovači Krotitelů draků vybrala velká částka. Což znamená, že v současné době, kdy točím tohleto video, tak je na startovači přispěno dohromady přibližně 400 tisíc korun. To je hrozně moc peněz. Abych byl upřímný, byly chvíle, kdy jsme vůbec nedoufali toho, že by Krotitelé draků měli vůbec šanci dosáhnout na tu hranici, kterou jsme si stanovili. Protože jsme nevěděli, jak velkou podporu vůbec bude moct mít takovejhle projekt na české scéně, protože žádný úspěšný projekt tady do téhleté doby vlastně nebyl a že zkoušíme něco, co se vlastně ještě nikdy nikomu nepovedlo. Nicméně ten vývoj na startovači za posledních několik dní nám ukázal, že ta možnost tady je a že tu podporu od vás prostě máme a my jsme za toho všichni hrozně vděční. Já bych chtěl v první řadě v tomhletom videu za všechny Krotitele draků poděkovat všem, co jste na náš startovač přispěli, protože nám ukazujete, že to má smysl. Že má smysl zkoušet vytvářet nové věci a jít z kůží takhle na trh a že se najdou lidi, kteří o to potom budou mít zájem. Že jsou v České republice lidi, kteří mají zájem o takovýhle D&Dčkový pořady. Víme taky, že spousta lidí váhá s příspěvkem už jenom kvůli tomu, že ten prolog, který jsme dali na YouTube, tak není úplně dostatečný množství materiálu, abyste poznali, co to vlastně jsou Krotitelé draků, co to vlastně znamená, jak ta hra bude vypadat a tak dále. Proto připomínám, a většina z vás už to předpokládám ví, nicméně v pátek večer, v 8 hodin večer, budeme tady na Facebooku streamovat hru, kterou budeme hrát v Pardubicích na Gameconu. To znamená, máte tři způsoby, jak se k téhletý hře dostat. Buď, jestli budete na Gameconu, tak vás tam moc rádi uvidíme. Potom samozřejmě se můžete dívat na stream na Facebooku, který s největší pravděpodobností budou sdílet i další velké stránky, na což se moc těšíme a jsme za to moc vděční. A za třetí, záznam téhletý hry potom půjde samozřejmě na YouTube, takže kdybyste neměli třeba čas, tak se určitě k té hře dostanete, vůbec se toho nemusíte bát. Jestli jsem to správně pochopil, tak to bude taková jednorázovka, která nebude zasazená úplně přímo do děje Krotitelů draků, i když budeme hrát za svoje vlastní postavy. Já to nevím úplně přesně, protože jediný, kdo ví, co se tam na Gameconu bude vlastně dít, tak je náš DM, Láďa, a nikomu z nás ještě neřek, o co tam vlastně půjde. Takže se na to sami docela těšíme. Takže, když to shrnu, děkujeme za tu neuvěřitelnou podporu. Ještě jednou, znamená to pro nás strašně moc. Znamená to pro nás v podstatě splněný sen, který máme poslední 2 roky, kdy tohle to celý připravujeme. Těšíme se na vás, ať už na streamu na Facebooku, na záznamu na YouTube, anebo osobně v pátek v 8 hodin na Gameconu na naší živý hře. Děkujeme. Bob's out.